Zdravím vás u dalšího tutoriálu, ve kterém si ukážeme, jak udělat pohybující se vodu. Takže první vybereme nějakou texturu, uděláme si nějakou tu vodu, ale nemůže to být textura typu water, ale napíšeme do vyhledávače tedy moving. Tak zde z těchto textur už můžeme něco vybrat. Takže já vyberu tady první texturu a vytvoříme si teda naší vodu. Klikneme na vodu. No, co udělám je ještě to, že dám tomu NodeRef a pouze tady navrch dám texturu vody neboli moving. Takže použij, protože pokud by textura byla i na ostatních částích, tak by se nám tady takhle bugovala ve hře na těch stěnách. Takže máme vodu. Teďka uděláme z ní entitu, takže co teda to? Tak a napíšu font water analog. No, máme tady nějaké věci, jakože jméno, takže to si hned pojmenujeme. Pojmenujeme to water. Pak tady máme parent, to jsme si vysvětlovali. Move direction. My budeme chtít, aby se nám to dávalo nahoru. Máme up. Potom rychlost dáme 50 a aby se to pohnulo o no dáme, aby se to pohnulo o 40 dáme 40 a pak tady máme zvuk, když se to začne hýbat a zvuk, když se to přestane hýbat. Což my nechceme. A to by bylo vše. Tak. Teď tu máme tlačítka, které si vytvoříme z těchto dvou. Takže tlačítko první. Button. Tak. U tlačítka si dám, aby se nehýbalo. Půjdu do outputs. Přidám add. Takže po zmáčknutí chci, aby se entity jménem water otevřeno open audio tlačítka chci, aby se taktéž nehýbalo a chci, že po zmáčknutí se entity jménem water zavře. Tak zde mám nastavené, že se to pohne nahoru o 40. Já mám tady nastaveno, že nahoru. Zde si nastavím, mám nastavené o 40, takže já si dám o 40 dolů. Takže to je zhruba tady, takže si to dám takto 40 dolů. Tak. No. Ale bacha, aby když máte mapu jako já, což vy máte takto udělanou, že máte kompletně uzavřenou. A tady máte skybox, takže já mám teďka kompletně uzavřenou. Ale pokud by se vám stalo, že tato bublinka, že byste ji měli takto mimo mapu, což by šlo vidět tady takto, to byste měli leak nebo leak, leak, což jsem už na to dělal tutoriál. Takže bacha na to. Bacha, aby vám to nezasahovalo sem do mapy. Takže já si to dám, já si to můžu nechat tady, ale bacha na to. No. Takže to bychom měli. Máme nastavené tlačítka. Máme nastavenou vodu. Máme vše. Takže zkompilujeme mapu. Takže jsme zkompilovali mapu. A půjdeme se podívat. No. Takže. Tímto tlačítkem se nám voda dá nahoru. Tímto tlačítkem se nám dá dolů. A voda, pohybující voda je hotová. To by bylo pro tento tutoriál vše. Uvidíme se u dalšího tutoriálu.